Ahoj, potom vás je doktor Z s dalším dílem z Anistolarisa z nového DLC Aquatic Species a Storm Rideri žijí dál, přežívají dál, nebo přežívají vzkvětají dál dokonce a snaží se nějak upevnit si svoji pozici v galaxii, která se zmítá v bojích, no v bojích, sem tam nějaká válka vypukne. Kanát, horda kána Poka, nevím, jak se jmenoval, tak skončila, Khan Velký zemřel a vznikl nový botrianský kanát, který se dokonce přidal i do galaktické komunity, tak to je velmi zajímavý. Byl sformován galaktický koncil, kam jsme se bohužel nedostali, máme malou tíhu diplomatickou, Mitroňani jsou nejsilnější, asi tady jednou z nejsilnějších frakcí, minimálně co se týče nějaké té diplomatické tíhy. Stavíme další habitaty, možná by to chtělo stavit ještě nějaký další, asi třeba, no víme, tady zkusíme postavit konstrukční loď a my to máme tady. Postavit další, máme flotily, tady potřebujeme vyřešit populaci. Pravděpodobně zde postavíme asi mouty, ty zde nemáme vůbec, tak to sem postav, to žere minerály taky docházejí tak nějak lehce, nebo ono se to srovná ještě teprve ta ekonomická stránka těch surovin, nebo ta ekonomická stránka věci, suroviny a jsme ve válce s Farínskou říší, se kterým jsme byli kdysi spojenci, protože s nikým jiným já do války nemůžu, Mitron, Viziraki, Seban, Farín Commonwealth a Gunvius jsou v jedné federaci, což je naprosto super věc. A jsou koukám ve válce s Isildorem a Krolským obchodním konzorciem, tak to teď si užijou. Co se vztahu týče, tak máme nejlepší, ty krásy, co jsem ani neviděl, nejlepší vztahy s Mitronskou republikou. Máme nejlepší vztahy s Mitronskou republikou a já totiž jsem zažádal o vstup do jejich federace. Máme asociační status s jejich federací mimochodem. A protože bylo potřeba jaksi něco už s tím udělat, jsme obklíčení jejich federací. Ono silově, já nevidím ani, dokud to nepustím, nevidím ty jejich síly. As our empire grows, new colonies can be organized into sectors. Sectors can be managed from the planets and sectors screen to automatically build and upgrade districts and buildings using assigned pools of resources. What the fuck? Jo, no, on byl nějaký update Stellaris. Jednak to rozhašilo kompletně módy. Když jsem spustil teďka hru, tak mi to zaplo z ničeho nic všechny módy, takže jsem se zděsil, proč najednou tam mám hvězdnou bránu. Musel jsem to všechno zase přeměnit, ty playsety, že jo, jak můžete mít různý playsety s různýma módama. Tak jsem to musel celý přenastavit a evidentně mi to spustilo i advisora. Dá se to vypnout? Event pop-up tutorial full, none. Tutorial missions and tips. Díky, táhni špíno. To by mě zajímalo, jaký tutorial ve Stellaris teďka. No nic, takže jsme ve válce. Válka je to proti Farínům. Teď jsme zapomněli tyhle tři věci. Já si říkám, proč to nejde a ono. Proč to neskončilo. Válka je to o... v podstatě o vazalizaci, takže uvidíme. Já můžu dát status quo, což ty soustavy, které teďka máme dobitý, tak je v podstatě, bude spojen, vznikne nová říše teďka aktuálně a to bude jakoby náš spojenec, anebo bude poddaný v podstatě. No jenže já chci udělat vazala, tak uvidíme, jak to půjde. Takže musím tady přesunout tyhle ty flotily, tady dobít tohle a tady dobít tohle z toho. Dobili jsme tu planetu tady máme další naše síly výsadkový, tak děláme, pokračujeme. To by bylo dobrý. Asi ne, dáme tohle z toho. Produktivitu a zrychlíme to, nevím, na trojku to dáme, to jede pořádně rychle.
No to je, na trojice je to sakra rychlý, ale už teďka v téhle pokročilé fázi hry, ale proč ne? Dáme ten Particle Lens, proč ne? Bum, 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 co se hlasuje, jo? To jsou ty sankce pro ty, co porušují ten zákon. Já asi nemám nějaký vyhraněný názor na to. Takže stavíme, tady máme habitaty, projdeme si planety, jestli někde není volný místo nějaký. Tady můžeme udělat teda tu genetickou budovu. Lepší. Asi jo. Nebo ne, já chci ty populace přidávat taky jinam. Tady máme volno, ale tam se staví ty továrny. Dobrý. Tady máme volno. Pojďme postavit, já potřebuji strašně moc Alois. Takže industrial districty, navy, tady jsou místa, hele, tady už není to. Pojďme postavit, co tady? Přemýšlím ty na roboty, ty jo, ale roboti, to je takový dvojsečný, protože jakmile já zaplním planety, tak já nemám kam dávat. Nebo jako mám víceméně, oni můžou nahradit ty organické pracovníky v distriktech, teoreticky. No, psí korps. Korps je mi tady k ničemu. Dělá něco psí korps ještě zajímavého? Unity akorát. To nevím, jestli teďka potřebuju nutně. Stronghold pojďme dát tady taky postavit. Ten bych potřeboval na každý planetě, ale teď k tomu není nějak jako prostor, no. Co se dá dělat? Tady je spousta volných míst. Tady nejsou volné místa. Tady můžeme postavit district, ale ještě takhle a udělat tu laborku asi další. To by šlo a Alloy Foundries. A bude tady volné místo až kam. Nová planeta, jo, pojďme, tady tam bylo plno. Pojďme udělat tohle 100, takže resources, output, worker, slaves 5%, super, a ještě edict. To jsou ty směny prodloužený, což mi připomíná Frostpunk trošku s prodlouženýma směnama. Admiral získá trade, scout, dobrá. Tak, tady nám probíhají. Výborně. Výzkum dokončen. Gauss kanon. Paráda konečně. Planetary build speed Empire Sprawl from Districts. To je hezký. Dej to tam. Archeologický. Yes. Archeologický naleziště. Poslední komora. Po hrozivém prohledávání. Grueling. Co je Grueling? To není jako hrozivé. To je spíš. Někde mám slovník. Do prkínka. Tady. Grueling. Vyčerpávající, únavný, OK. A chybí jim tam jedno. Tam mají být dvě jedno. Po vyčerpávajícím prohledávání poslední klíč byl odhalen ve formě malého tlačítka schovaného za jedním z vyřezaných těch cizích glyfů. V poslední komoře obrovský trůn drží nějakou jako slumped, jako to je taková jako, jak to říct česky, takový zbytek nějaký nebo pokles, jako takový jako zhroucený, no, tak jako pokleslej, propadlej, takový jako kde to bylo, tady to, a bez pohybu formu velké humanoidní postavy, takovou jako zhrbedou, řekněme, bychom to mohli volně přeložit. Strašlivý zápach naznačuje rozklad, nebo stádio rozkladu tohoto těla, nebo těla této bytosti. Některé ty glyfy na podstavci trůnu vlastně říkají Zarklan k vašim službám. Tělo už je příliš rozpadlé na to, aby se s tím dalo pohnout, ale hlava je překvapivě dobře zachována vzhledem k jejímu věku. A nechceme odsaď odejít, aniž bychom odešli s prázdnou, že jo? Tak někteří archeologové používají, nebo použili laserovou řezačku, aby hlavu
odstranili. A získali jsme relik Hlava Zarklanová. A Hlava Zarklanová? Oh no, shit. Oni se probuděj. Oh, ne. My jsme probudili ty. Ajej. Tahle série má fakt všechno, ty vole. Tahle série má fakt všechno. Pak přijde Unbidden s ponosem, mý soustavy někde a já budu háj. To je Fallen Empire, tohle z toho, ano. Padlé impérium, mocné, jedno z nejmocnějších impérií vůbec, prostě, které spí aktuálně, ale existují různý způsoby, jak je probudit, jo. A to probuzení nemusí být vždycky samozřejmě pozitivní, dost často bývá negativní. Je to tedy pravda. Našli jste legendární hrobku Zarklanovu. Když mi to Augurs řekl, nevěřil jsem. Když mi to auguři řekli, nevěřil jsem jim, ale důkazy jsou nespochybnitelné. Chápu, že nyní máte prorokovou hlavu ve svém vlastnictví. Poté tedy, jak bylo předpovězeno, vyvolení velkého Zarklana byli konečně odhaleni. A jak by bylo Zarklanovým přáním, jakékoliv neobydlené svaté světy blízko našeho vesmíru jsou vaše, abyste s nimi mohli zacházet, jak chcete. Je zde také mnoho oddaných poutníků na hvězdném trůně, kteří by byli vysoce poctěni, kdyby mohli bojovat pod vaší zástavou. OK. Cool. I guess. My jsme získali relik. Zarklanova hlava. Vy máte, můžete nazbírat 6 reliků ve hře, mně se teda podařilo snad jednou 4, myslím, že 6 se mi nikdy nepodařilo asi, 4 nebo 5, nevím, 4 asi. A můžete aktivovat různě, stojí to influence, reliky mají pasivní a aktivní nějaký efekt, pasivní třeba u tohohle je, že při každý nový kolonizaci mi to přidá jednu populaci, ale když ho aktivuju za 150 influence, tak na 10 let mám o 20% levnější údržbu lodí, což je fajn záležitost, jo. Tenhle ten relik, ten už jsme měli a používal jsem ho. Pasivní efekt je, že přitahuje pozornost spiritualistů plus 40% a psychetrix a aktivní za 150 influence je, že vyvolá malou flotilu z toho Fallen Empire, která za mě bude bojovat, kterou budu moci ovládat. Takže to je super. Nemůžu to aktivovat, pokud je aktivní jiný, takže musíme počkat, až tohle skončí a tohle. My jsme to už měli, ty flotily jsou kolem, já nevím, 9000, ale jsou jako super silný. Nebo super silný, jsou silný. Hostile station engaged. Takže to je dobrý. To se mi líbí. Tak, teď pojďme. Jo, tady dobývají Sildořani. Ha! To bude bordel tady v té galaxii normálně. Tady se vyznat v tom, kde co je. No takže co s tím Fallen Empire? My jsme jako přátelé, nebo patronizing, neutral relations? Máme dobrý vztahy s nima. OK. Ten popis, co by tam říkali, jako to znělo, jak kdyby mi dávali nějaký území, nebo kdybych něco jako získal, nebo obdržel, nebo něco, ale... Evidentně ne. Tady jsme dobili všechno, že jo? Už. V pořádku. Můžeš letět sem a pak třeba sem. Tak, dobrá. Na našich planetách je, tady máme populace. Máme plyny na to vůbec? Nějaký plyny máme. 4 mouty můžu, ale nechce se mi.
Máme tady další ten district, já si zvětšuju ty planety těma districtama. Já čekám na ministerstvo produkce, abych tady udělal potom případně ještě nějakou budovu, uvidíme. Takže zatím tu populaci pošleme někam jinam, dva roboti. Předpokládám možná sem, anebo sem, tady je nová planeta úplně. Jo, tady se budou hodit. Výborně, Vegmor, jeden, dva. Plus máme na Seifarusu, ale tam se staví už, a tam je Industrial District, tam nebudou pracovat, ale možná se tam nějak srovnají, ty populace přesunou. Uvidíme. No tak to je dobrý, jsme získali Zarkladovou hlavu, to se mi líbí. A my musíme plout sem. Tam nevím, co to má za obranu. Uvidíme. Na té sile. Možná budu potřebovat obě flotily, to by bylo naprd, protože to bych musel čekat, než tam dorazí ta další. Je, tady jsem zapomněl postavit, počkej, ty stavíš ty, pojď sem, tady mi postav taky habitat nějaký asi. Ono samozřejmě by bylo super ideální stavět všechno asi v hlavní soustavě, protože ta je dost zabezpečená, ale... Já Afterburner nemám nikde, tyjo, že jo. Nemám, to nepoužívám. Tak pojďme dokoumat flakanóny taky, ty se občas hoděj. Oh, Krolové zaručujou nezávislost Farínského impéria, to doufám, že neovlivní naši válku tady. A máme draka prvního mimochodem, vyrobenýho vylíhlýho, kde? Oh, je fakt velký, je stejně velký jako... Nebo možná je menší o něco. Má 7500 sílů sám o sobě. Holy moly. Tak to je masakr. Ambasáda. Sebani, jo. My jsme použili konečně poprvé v životě ve Stellaris. Jsem použil špionáž na něco dobrýho. No, špionáž ve Stellaris je taková jako... relativně na nic. Raider, ne corporate, kam je přesuneme, ježiš, tady už můžeme udělat tohle stop. A můžeme tady udělat, kolik si tam vyjde, 80 tisíc surovin, dobrý. A co tady dáme, tohle potřebujeme. Mám nějak moc surovin, to je nějaký divný. No, že bych si stěžoval, ale dobrý. Ta špionáž je taková jako relativně k ničemu, jo, není to úplně úžasná, není to úplně úžasná mechanika, ale vlastně co teďka máte na možnosti je jako sbírat informace, což potřebujete víceméně, abyste věděli něco o tom nepříteli, že jo, to je docela fajn záležitost, nebo je to taková jedna z těch nutných záležitostí. Co je dobrý, je samozřejmě ukrást technologii, to je fajn, bohužel si nemůžete ani vybrat jako z jaký kategorie. Fyzika, society, engineering, je prostě velmi random technologie. Dokonce já jsem to se pokusil a logicky byste chtěli ukrást technologii někomu, kdo je technologicky jako nad váma, že jo? Superior. Nebo overwhelming, nebo něco. Mně přišla zpráva, že naši špioni byli tak zmatení z těch technologií, že nedokázali, že jsou tak pokročilý ty technologie, že to zmátlo, že nedokázali nic ukrást. Acquire asset, to je důležitý potom v případě, když chcete něco dělat, tady máte ty asety, které mají různé ty vlastnosti, že jo, které se přiřazují podle tomu, kterou tu akci chcete dělat. Sabotáž Starbase, to je naprosto nejvíc zbytečná kravina, kterou přidali a musí ji přepracovat. Sabotovat hvězdnou stanici, super nápad, že jo. Říkáte si... Au. Oh. Au. Admirál Jester statečně se bude bránit v obrovské přesile. What the fuck, kde vzali takovou flotilu? Co to je, ty vole? 15 tisíc, 7,5 tisíc, 5 tisíc. Proto nechtějí kapitulovat, svíňáci. OK, tak Jester je... bude zničen brzo. Pff, Jesus, zdrhejte! Emergency FTL! Pff, wow.
ale není zpráva z bitvy, tyjo. To mi přijde, to je prostě, vy nedostáváte zprávy z bitvy, jo, posledních nebo já prostě x bitev nedostanu ani zprávu, jako. To mě docela jako krká. Můžeme, schválně, pošleme draka. Mě zajímá, jestli je můžu spojovat s flotilama, nebo jsou samostatní. Pojďme do koma tyhle ty zbytky. No, tak teď otázka, co tam pošleme. Jestli tam pošleme Hrosgara s drakama a naši hlavní flotilu, nebo jak to uděláme. Tady je robot. Jo, k té špionáži. Ta špionáž... co je tady dobrý a co jsme potřebovali já udělat? Já jsem totiž chtěl vstoupit do federace s nima. Jo? To jsem vzal, asociační status, super. Sebani ale odmítali, kvůli ním jsem nemohl. -1000 prostě, acceptance, jo, přijetí. Protože jsem je porazil, zebral jsem jim území a všechno, blablabla. Já jsem vytvořil ve špionáži smear campaign. To znamená, že jsem snížil vztahy mezi Mitronskou republikou a další říší. Tam jsem si pak mohl vybrat právě Sebany. Ta se akce se povedla a jejich vztahy byly narušeny. A teďka, když se podíváme na sformování, jo, abychom se přidali do toho, tak je to minus 49. Už to není minus 1058, ale to je minus 49. Tak to je paráda. Tak to se mi líbilo. To se povedlo. Tak něčemu to aspoň užitečný bylo. No a teď já potřebuji tam dostat flotilu, protože to oni tam mají obrovskou mega sílu. To jsem nečekal, že tam mají takovouhle sílu. Já jsem věděl, že mají někde... No, je guvernér Vancouver systému. Já jsem věděl, že oni mají někde... Že oni mají někde flotilu, ale já měl za to, že to tak 7000. A ono to bylo tolik tisíc, tak to je, to nechci, to už jsme zkoušeli, holotemple bychom mohli upgradeovat. Intellectual booty. We grow ever stronger. Ty housing, to ani nepotřebuji, housing je teďka tak jako... Můžeme draka dát do toho. Nechceme, já nechci migrační dohody, my jedeme čistě jenom jednu rasu naší. Jak se dostaneme sem? To musíme celý obletět. Jesus, ok. Tak tam vyšleme flotilu, no, co se dá dělat? Nebo teoreticky můžeme zaútočit odsud. Nebo odsud aspoň. Tak. No zatím jeďte asi sem. Takhle to tady projeďte. No dobrá, tak to jsme teda, to bylo nešťastné. Tak ta flotila, ta se vrátí kam? To nevím co. No, záleží, co měli nastavený, jo. Asi sem. Ty star base se staví, tebe nechci. To pojď dostavět. No a tu bitvu, vyhodnocení z tamtý bitvy mi to neukáže. To je prostě pitomý. To je prostě děsně pitomý. Tam jsou dva nezaměstnaný roboti. A nemám žádný distrikty, který by mohli obývat. Tak, holochrám. Pojďme už udělat asi tyhle ty starbase, protože já mám limit tak akorát. Tak je dobrý, tak. Já teoreticky, já to můžu dokončit a vytvořit vazala z něho, že jo? Z tohohle, z téhle říše. Ale na druhou stranu... nebo vazala a spojence. Právě vazala ne. Ale to je...
To není můj cíl, no. On tam je hlavně, tam je jenom jedna planeta, takže to by bylo docela slabota. To by byla docela slabota. Co tady? Jsou tady ještě nějaký ty asteroidy, nebo to už jsme dostavili? Tady už nejsou žádný asteroidy, ne? Což znamená, že já, kdybych teďka chtěl rozšiřovat planety, jakože třeba zde, Decision, Expand, nemůžu. Takže pojďme postavit tady, protože tady na téhle planetě, na téhle soustavě je Frozen World. Tady nemůžu, počkej, wait, já tady nemám stanici modul vůbec. Jak to, že tady je? He? Tady není ta stanice? Na té stanici. Postavená. A ona se možná zrušila, jakmile jsme přišli o všechny... OK, to je zvláštní. Zmizela, jakmile jsme přišli o všechny ty... o všechny ty asteroidy tam. Jump Drive, já bych ho rád už strašně měl a používal, jenže on může pomoct trošku krizi jí probudit, takže to se mi úplně nechce teďka řešit. A pojďme asi Energy Weapon zkoumat už tyhle ty pokročilý výzkumy, nevím. Seyfarers, tady máme co? Tady máme jednoho robota, potřebujeme asi... Pojďme dál na to jídlo. Pojďme dál na to jídlo, habitat dokončen, výborně, admiral získal trade, výborně, scout zase. Počkej, který kolonizuju? We grow ever stronger. Tohle kolonizu, že jo? Tohle musíme teďka. Research complete. To nebylo schváleno. Sankce. A planetary build speed plus 10, to mě asi teďka nezajímá. Engineering plus 20, to je docela fajn, dobrý. Postav to. Takže vy se vracíte zpátky. To je v pohodě, zemřel generál Ordel ve věku 86 let. Nevydržel to čekání se svou armádou tady na případný útok a vezmeme tohle mladíka. Tak, Shroud se nám otevřel, takže můžeme komunikovat a stáhnout ruku. Increase sensor low chance. A co negativní efekt? Grass begins to slip, ok, nic, dobrá. Tak se jen povedlo, zatím si žádný bonus nedostal, tyjo. Tím se mi žádný bonus nepodařilo získat. Stronghold mi today. Na Stormwallu upgradeuj. Tohle. Alloy Foundries to show. Dobrý, to zatím ne. Tady pro palum. Alloy Foundries. Tak. No a flotily čekají, no. Flotily čekají, co se bude dít. Tady nám letí teda ta velká flotila, jak jsme na tom s časem. S časem jsme na to tak akorát, že možná započneme útok a to bude tak všechno. Tuhle flotilu já bych teda teoreticky mohl nasadit sem. Uvidíme, jak oni se budou chtít někam stahovat, roztahovat. Establishing a new colonial outpost. Wej, jak to, že ty se takhle rozšiřujou? S kým oni válčejí teda vlastně? Sildorem. Mechariánská. Zeredanská mechacírkev jsou... Hej, ale že si takhle jako rozšiřují takhle, taky mají ten ocásek takový divný. Je škoda, že nemáme způsob, jak vidět. No, ale to bychom tam museli dát nějakýho... nějakou špionáž. Storm Rider, to můžeme někam kamkoliv hodit. Na habitaty ho hodíme. Na habitaty jsou potřeba Storm Rideri, tak. Já bych tam mohl přesunout Storm Ridery. Vidíte to? A to budeme dělat na streamu tohle, teď si tady s tím nebudu zaobírat. Kde je ta flotila tady? S tímhle bychom tam měli být schopni zautočit, ne? S tohle flotilou, to je 30 000. To by mělo být v pohodě.
by neměl být tak hrozný. Že? Že jo? A, 8000 tady. Bum, bum, bum. Možná bych měl stavit dalšího draka, asi už. Dobrý. Tak. A my zůstaneme hezky tady sedět na téhle soustavě a pak... Nevím, jestli nám to bude stačit teda. Oh, oni se vydali proti nám. OK. 20 tisíc proti 28 tisícům, co mají? 7 bitevních lodí, 40 korvet. Oh, oh, vydali se zpátky. Rychle, rychle, dělej, zachyť je. A ah, zachytili jsme je, OK. Možná to nebyl dobrý nápad, ale... What? Kde vzali další 20 tisícovou flotilu? Tam neměli 20 tisíc flotilu. 14 tisíc a 6 tisíc, OK, to je 21 tisícová, ale pak máte 7 a 4, to je 11 tisíc. Tak kde vzali dalších? Co to je? Normálně nás vyklepávají jako brutálně, ale... Můžeme skočit pryč? Nemůžeme. A přišli jsme o 4 křižníky, 3 bitevní lodě. Fuck me. Wow. Počkej, já jsem se chtěl podíval vlastně, kdo, o co přišli oni. No, tak tohle je teda masakr, to dostáváme těžce na kokos, ale... Okej... To farínská říše se... Patetik, no. To dělá, zkreslujete můj velký drak. Fíjogo, okej. Tady se vrátila moje předchozí flotila. Pojďme vyzbrojit trošku. A já někdo zemřel. Bitevní lodě. Máme nový typy bitevních lodí. Vyslanec. Dobrá, no tak tohle je teda vývoj nečekaný. My budeme muset na streamu na to reagovat. Ve čtvrtek na streamu na to zareagujeme, protože pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Sildor garantuje nezávislost Farínům. Tak já nevím, jestli to neukončíme. Uvidíme, dohodneme se na streamu. Já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z nového DLC Aquatic Species. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.